Ahoj, já jsem Stig a vítám vás u další rozbalovačky. Drtivá většina těch věcí, co tady vidíte, tak je ze srazu, který jsme měli v Pardubicích, který byl naprosto peckovní. Moc jsem si ho užil. Děkuju ještě jednou všem, kteří tam přišli a my se jdeme do toho pustit. Pro stejka. Pro koho taky jiný, že? Jon Snow a jeho štěňátko Zlovlk. Děkuju moc, tenhle ten obrázek je naprosto libový a z druhé strany technický nákres krychle, perspektivní zobrazení. What the fuck? On to nakresl z druhé strany geometrického testu. Jdem se pustit třeba do tohohle z toho velkého bonbonu. Ahoj stejku, si náš nejoblíbenější youtuber. Sledujeme tvá videa pravidelně. Nejradši sledujeme vtipy, perly ze světa a spor. Moc obdivujeme tvůj zápal pro natáčení. Doufáme, že bude více těchto srazů v Pardubicích. Bude, protože to bylo bombový. PS, prosím, pozdrav do videa. Naty a Leo. Tak vás zdravím, holky. A my se jdeme podívat, co pro nás si Naty a Leo připravili. Takže byly tady dva energetiáky. Rolnička. A tenhle ten po domácku upletený náramek. Tak tady ještě dopis pro Marťu a holky tam píšou, že tyhle dvě věci jsou pro ni. Kej to dám vedle. A pak tady byly ještě tyhle obrázky. Ahoj stejku, jsme tvoji fanoušci, koukáme rádi na tvoje videa. Naše kámoška je v tvém vchodě v prvním patře pod tebou. Hraje na housle, možná si slyšel. Jo, slyšel. A už hodněkrát. Je to dost hlasité, no to teda je. Prosím, odepiš, její schránka je na. Ela, Jáchym a kámoška Natka, děkujeme. Tak takhle se některý moji fanoušci dostávají dovnitř do baráku a já jsem si říkal, jak se sem dostanou přes dvoje zamčené dveře. Každopádně děkuju za dopis. Tady je něco těžkého v této obalce. O, a to v takovém pěkném obalu, i když je to jenom papírový pytlík, tak je hezký. Ahoj stejku, byl jsem v Londýně a když jsem tam všude viděl suvenýry s anglickým motivem, tak jsem se na tebe vzpomněl. Děkuju. Doufám, že ti můj dárek udělá radost a dobře poslouží. Například při natáčení tvých super streamech a let's playích. Jinak ti děkuji za to, že mi tvýma videama uděláš radost. Richard. Tak díky moc, Ríšo. What do we got here? Jo, takhle, pozor. Pěkný. Pěkný. Ty vole, ten je dobrý, kámo. To, jak to popsat? No prostě to je jakoby podtácek, ale je úplně z nějakého super materiál, takže je pevný a hlavně je krásný, takže tohle se budu určitě používat. Díky moc, fakt díky, tyhle, to je fakt libovka. Vezmu si nějakou taštičku. Vím, že jsem tam od nějakého týpka dostal foukačku. Ohoho, další anglická tématika, tyjo. Já toho tady mám teďka, ale peníze v ní nejsou, je to pokladnička teda, kdybyste to nepoznali. London United Kingdom. Do toho bych si mohl házet prachy na dovolenou do Anglie, to není špatný nápad. Čau stejku, chci ti říct pouze pár věcí, jsi super youtuber, tvé videa jsou úžasná, strašně rád se těším na nové něco víkendu, jak natáčíš mě osobně. By nevadilo, kdyby byly delší, teď mají 20 minut. Co jde za gramatiku, český jazyk je to se doživotní válka. Jo a slyšel jsem, že rád chytáš pokémony, tak tady máš aspoň jednoho. Je tam Bulbasaur, ono to možná není moc vidět. A zrovna Bulbasaur byl můj starter pokémon. S pozdravem Filip z Pardubic. Rozhodně pokračuji ve tvorbě videí, jsou úžasné, boží. Proč to píšu? Růžovou? Ne, gej, nejsem, důvod je rebel, vole. Díky moc. Pak jsem tady dostal stejkovský obrázek a máme tady druhou velkou obálku, tak se do ní jdeme mrknout. Tady je něco pro Marťu, takže já ji to zase skovám. Ať se na to pak podíváš, přijede. Zuzu, pec, kole... Jožuš, to je nějak francouzsky. Vrenzakej má antily ili achonizacion. A ver to zmen. No chodí pa u enfant de monde 306 mois. No okej, okay. Prostě nějaký karty, které se nemají dávat dětem, kteří jsou mladší třech let. Hovno. To jsou kartičky, kde jsou nějaký křečci a nějaký kočky. Je to ze sametu. Ta kartička je napůl prostě papírová a napůl ze sametu, tak to je úplně hustý jak svině. Pak tady mám náramek, který je taky francouzský. To je ta kouzelná fazole. Tak to je hustý. Ty jsem měl jako malej. To je nějaký kovboj nebo pistolník. A další kartičky Zuzu, francouzský. A tady jsou nějaký tetovačky. Nevhodné pro děti do 3 let obsahuje malé části. Používat pouze pod přímým dozorem dospělé osoby. Dobrý, to jsem. Nepřikladejte v blízkosti očí. Sakra, jsem si chtěl udělat takovou tu kérku, jak má Mike Tyson. Akorát bych si to musel dát tady s hadem. Já si dám na Geekcampu kérku. Pak tady máme další obálku. Harry Potter obálka. Na Harry Potter papíře. Ahoj stejku. Předávám ti tuto obálku osobně. Doufám, že se ti tento obsah líbí. Omlouvám se za škrabopis. Prosím, pozdravíš mě ve videu jako Mute.
Ježiši. Dávám radu. Vy, kteří víte, že škrábete, tak to zkuste příště psat na počítači. Doufám, že bude ještě nějaký sraz. Best YouTuber. Jo, určitě budou srazy. Díky moc. A kde si vezmeme třeba tohle? Let's go! Grill marináda je zadělaná, není rozdělaná. Dobrý, je zadělaná. A marináda steak na přípravu 1,75 kg masa. Další marinády, ne, jo, tohle je marináda. Medová pikantní, okořeňte si život. S datumem spotřeby 2018, no to je paráda, to mi vydrží. Já mám už tam asi 4 marinády, ještě jsem žádnou nepoužil. A asi začnu. A steak se zeleným pepřem a růžovým pepřem. Růžovej pepř? Každopádně díky, aspoň si mám čím okořenit život. Věřím, že tam byla ještě někde jedna marináda, ale ta se mi zatoulala nikam do těch dalších, takže vím o ní. Pak je tady double decker, dvoupatrový autobus. Paralympics Great Britain, takže dokonce paralympijský. Jo, tady vidím, olympijský kruhy a paralympiáda. Steaková výbavička na grill. Pak jsem dostal tenhle sem náramek, ptal jsem se, jestli je na krk, bylo mi řečeno, že ne, že je to na ruku, ale ten se asi nezapíná, i když možná jo, a spíš to vypadá, že se jen tak jako dá na ruku a on se tam nějak jako přichytí a už tam sám drží, takže pohodě. Ježíš, proč se to mám tak daleko, co máme v týhle igelitce? Ne, nedali mi to v igelitce, jenom prostě, jak mi někdo třeba něco nes, tak jsem to tam dal. Jo, přesně, steak sauce. Juch. Mi to padá. Když je život šejky, hoď na grill 2 stejky. Oh, damn! Jako rytmus. Datum spotřeby radši se neuvádí. 2018, 21. dubna. Takže to mi vyjde akorát tak na první grilovačku za 2 roky. To ne. Proč jsem to řekl takhle divně? Nevím. Proč jsem to řekl takhle divně? Protože mám radost z toho, že jste na mě takhle hodný a pozorný. Nerds Rainbow. Asi nějaký bombóny a pak tady je studentská pečeť. Sudecká pečeť. Je lepší, ty se rozdělíš! To nezněl moc německy. Dvakrát relax meloun. I v minulém díle jsem dostal tyhle ty lahvičky. Já jako nevím, jestli to je nějaký módní trend teďka tohle pít, nebo já fakt nevím, já se ptám, mě to zajímá, protože jako všichni jako dřív pil energetiáky, tak jestli se teď pije tohleto. Ono to vypadá trošku jak pivo, tak třeba to je taková jakoby náhražka pro lidi, kteří ještě pít pivo nemůžou, ale nebo to je nějaká soutěž asi co, ale díky moc. Tady v té obálce, tady je adresa, takže tu jsem evidentně na srazu nedostal. Tu mě musel někdo poslat, tak se na to jdeme podívat. Ferrari kryt na mobil, zapojení na plochou baterku, s největší pravděpodobností to bude nějaká vánoční hvězda, takže tohle si někam skovám, nesmím tady poškodit žádný ty věcičky. Nevím, jak se tomu říká, protože nejsem úplně technický typ, ale brácha tohle to ve škole dělal taky, takže ten by tomu rozuměl. Doufám, že mi teda nevyhoří byt. Po Vánocích, ale díky moc. Tohle je takový docela hodně originální darek. Nikdo mi ještě nedal tohle LED diodky, který prostě, a ono to třeba bude blikat, uvidíme, jaký to bude. What do we got here? O, nějak peníze. Hele, peníze mi prosím vás neposílejte, jo. To s peníze si nechte, to jo, neříkám, že nepotřebuju, každý potřebuje peníze. No, Babiš možná ne, ale i na každý peníze mi fakt nemusíte posílat. Jsou to 6 euro. Jsou to 6 euro, já dobrá češtin. Já dobrý skloňovat. Ale eura se hodí, protože pojedu na ten Gamescom do Německa, takže tam budu moc platit těma penízima. 2010 a vypadá to, že tady je říšská orlice, takže to jsou ještě eura z druhé světové války, evidentně. A tady je nějaký Indian a má marihuanu na čelence. A tady je nějaká ženská, a to nebo anglická královna, to, ne, tam je, to nemá korunu, tam je nějaká letuška. Každopádně tady 12 hvězd, takže by si měl jednu škrtnout. Kolik je 6 euro? 1 euro je tak 30 korun necelej, takže dost. Já se to teďka nechci počítat, protože je večer, já už jsem matiku. Jak dlouho jsem neměl matiku? 5 let? Ono, předtím to taky nebylo žádná sláva. Ahoj stejku Kubo, doufám, že to po mně přečteš. Sorry za škrabopis, to víš, matika. What? Kamo, teď, ona tě ta sranda přejde, až půjdeš na střední školu, tak tam jsou jenom písmenka v té matice, ale to taky není sranda. Hlavně nepřestávě natáčet, protože si ten nej-youtuber v balíčku máš hvězdu kryt na Samsung Galaxy S2, A5 a náramek. Tenhle dopis bude jen krátkej, ale připíšu ještě návod k použití hvězdy. Návod. Nejdřív připojíš tuto baterku ke kabelu. Hvězda má 4 způsoby blikání. Jakože to bliká samo, nebo se to má nějak přepínat? To bliká samo. Ne, tady. Tady je tlačítko. Tak to je masakr jak svině. Čau Petr H. Díky moc Petr H. Top secret. Top secret? Takže jsem to neměl číst nahlas? Rebelvo! Tohleto je jeden z nejvíc libových obrázků, který jsem kdy dostal.
je úplně úžasně nakreslený. Tenhle obrázek je fakt mrtě libovej. Koukám, že tady mám vystavený jeden obrázek, na chodbě mám druhý. A ten mám od té hluché slečny, jak mi její kamarádka, co jí tyhle ty moje videa prej překládá do znakový řeči, tak mi poslala dopis. Takže to mě dostalo, to je taky v jedné rozbalovačce, to si najděte. Každopádně, vrátíme se k téhle rozbalovačce. Další obrázek, taky hodně libovej. Tady vypadám teda, jak když mám o 30 kg míň, takže díky aspoň vím, jak budu vypadat v budoucnu. Doufám. Kuba, Martě, tady máme co? Tady máme to, se podíváme. Rapper jak svině. Rapper jak svině, jedu až z Bohumína. Čumím do komína, leštím si famfulína. Tohle obrázek, který je zrámovaný, nebo obrázek. Všechny tyto lidi si spřátelil díky svým fans. Martin Filip, Padík, David, Matez, Honza, Aleš, Kotletka, Fimlar, Tovaskus, Adolf, Pěti zářez, Johnny, Valda, Aty, Bender, Vedry, Koran, Premi, Proxy, Nitus, Vaďák, Vláďa, Citron, Exploited, Hogi, Koran, Martin Rota, TM So, Sojca, Jirka, Král, House, Kuba, Marty, Danny Kirill, Artix, Menuse, Martin, Pedro, Gabriel, Hetzel, Robi Moc, ten už tam podruhý, ne, není podruhý, Mamka, Marťa, Matouš, Kacanos, Makinanula 16, Vydrači, Pohlik, Nikol, Datel, Dave, Nikol, Kárny, Falenka, Alejkovi, Cvrček, Jakub Holý, Kerry, Kirsten, Natila, Patrik Horna, Vícoural, Nejfik, Dítin, Gogo, Matuš, Moma, Bambi, to je Bambi. Všichni píšou Bambi a je to Bambi. Pište mu Bambi, to, toho určitě potěší. Pište mu Bambi. Mára, taťka, Zachy, Honza, dědek, The Teen Girls Look. Ne. Teen Girls Look. No to je jedno. Style With Me, Denča, všechny, jo, to už jsem četl. Super, díky moc, to je výčest na všech lidí, kteří se kdy v životě objevili v mém videu. A ještě tady je dopis. Ahoj stejku, sleduju tě už nějakou tu dobu a viděl jsem spoustu tvých videí a málo z nich se mi nelíbí. Už od doby, kdy jsem slyšel, že děláš sraz v Krkonoších, jsem doufal, že jednou uděláš sraz v Pardubicích. A děkuji ti, že jsem ti mohl předat tento malý balíček a že jsem si s tebou mohl pokecat. Moje nejoblíbenější série jsou Perze Seta a Vík. Jo, Vík tam bylo napsáno v tom před minulým. Aha. Mám rád tyhle vlogy. To mě těší, protože mě to baví a už to točím čtvrt roku, ty vole. Do tohoto balíčku jsem ti zarámoval nápis steak, na něm jsou napsáni všichni, se kterými si točil video, nebo se objevili u tebe ve vlogu. Nebudu ti kecat, nějaký čas mi to zabral, no to ti věřím, protože jako projít si tolik videí, abys viděl, který všichni youtuberi tam byli. Ty jo, já teď mám přes 600 videí, to musel být dost velký hardcore. Pozdrav prosím mě, Honzu, pak druhýho Honzu, Iva a celou teď už 7. B. Přeji hezký den, ahoj. Takže vás všechny zdravím a ahoj. Teď se podíváme na tuhle tu dárkovou tašku. Chtěl jsem říct balík, ale OK. Oh, steak je zalaminovaný. That's so English. That's good. Oh, nějaká hra. Jo, jasně, to jsou takový kroužky. Takový kroužky, do kterých foukáte bubliny a snažíte se navlíknout. To jsme měli jako malý. Tak aspoň jeden bych mohl navlíknout. Jo, zelenej. Top. Pak tady bylo spoustu gumových náramků a nějaký i gumový zvířátka dokonce. Tohle se bojím nafouknout, ale to bude nějaký palcát, to bude nějaký ký. Takže super, ale růžovej. Nevadí, do Gladiator Challenge. Ahoj stejku, já jsem Áďa a je mi 10 let, si můj nejyoutuber číslo 1, vždy se u tvých videí zasměju. Já bych ti toho tolik napsala, ale nevím co. Prosím, jestli budeš točit rozbalovačku, tak prosím pozdrav do videa Lucku, Áďu a celou 4. B, už skoro 5. B. Měj se hezky a čau. Tak díky a ahoj. For the steak od Ondry. Lollipop, lollipop, mlali, lali, lali, lollipop. Dum, dum, dum. Já jsem to zpíval, protože jsem si nemohl vzpomenout, tak se to řekne česky. Pak tady byl můj obrázek a dopis. Ahoj stejku, rád koukám na tvoje videa, nejvíce mi líbí vtipy a dotykač. Jsem moc rád, že jsem tě viděl naživo. Moc ti přeju těch 500 tisíc, ke kterým se blížíš. Věřím, že dosáhneš a přesáhneš milion odběratelů. Pozdrav mě ve videu, prosím, jestli budeš točit rozbalovačku. Tak čau a rebel, vole. Tvůj věrný fanoušek Ondra z Liberce. 12.7.2016. Z Liberce? Ten sraz byl v Pardubicích. Ty jsi za mnou přijel až z Liberce, 150 kiláků, díky, ahoj, měj se hezky, to je hustý. A já jsem v Liberci dělal jeden sraz, ale asi se o tom nedoslech, protože tam přišel jenom jeden člověk. A tady byl asi 150, takže super. Tak, a máme tady poslední zlatý řep, nebo hnědý řep večera, od Justýny a Míši. Máme tady Tiger Mental. Tiger Mental. Dobře, OK, vím, co mi chceš říct. Pochopil jsem message. Natoč prosím Chubby Bunny Challenge s Marťou. Pendreky a bompary? Oh,
antiperle! To se ještě vyrábí! Já nevím, jestli to znáte, vy, který jste asi 15 minus jako mladší, tak to asi neznáte, ale já si pamatuju, že když jsem chodil na první stupeň na základku, možná ještě do školky, tak to byl hrozný hit a všichni si kupovali antiperle. To jsou vlastně takový, dá se říct, že to jsou kulatý tiktaky, takový malinkatý, ale to je hustý. To ani nevím, že se ještě dělá. No a pak tady jsou nějaký bombóny. Prostejka, ahoj stejku, asi začneme tím, kdo jsme. Jsme dvě nejlepší kamarádky z Pardubic. Ve tvé sérii Vík si zmínil sraz v Pardubicích. Byli jsme moc rádi, že jsi uspořádal tvůj soukromý sraz. Taky ti chceme říct, že tvá tvorba se nám moc líbí a přijdeš nám jako hrozně moc sympatický youtuber lomeno člověk. Doufám, že se ti balíček bude líbit a že ti vše v tom balíčku chutná. A pozdrav prosím Justý, Míšu a naše sestry Darču a Denču. PS gratulujeme k skoro k 500 tisícům odběratelů. Tak děkuju moc holky a zdravím vás všechny. My to máme sfouknutý, já děkuju všem, kteří se podívali na tohleto video a v první řadě hlavně taky všem, kteří mi dorazili na ten sraz. A i vám, který jste si udělali ten čas a něco jste si pro mě připravili, díky moc, jsem za to strašně rád. A v budoucnu budou další srazy, plánu, jo, třeba jednou za dva měsíce, protože fakt se mi to strašně líbilo. Takže pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, když dáte lajčík. Do komentářů mi můžete napsat, jaký jsou nějaký retro věci, mohli bychom udělat ochutnávku retro věcí, to by mohlo být dobrý, když už tady mám ty antiperle. Takže vy starší mi do komentářů napište, jaký znáte takový retro věci, který se dřív jako jedli, pili, používali a v této době už to není tak dobrý, ale furt se to ještě prodává. A mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videa, případně srazu a ahoj!